Běžný počítač, běžné skenovací zařízení a běžná tiskárna stačili jednomu z tvůrců k tomu, aby začal vyrábět falešné české tisícikoruny. Podle policie velmi zdařilé, ovšem podle odborníků snadno rozeznatelné. Bankovky se skládají z více vrstev, to znamená, toho nelze tiskem na běžný papír docílit. Na území Pardubického kraje tento případ, co se týče rozsahu, tak i kvality bankovek padělaných výjimečný. Z oběhu totiž policisté stáhli zatím 38 kusů těchto padělků, a to ve východních i středních Čechách. Během domovních prohlídek se nám podařilo zajistit několik desítek kusů padělaných bankovek a také technické a materiální vybavení k jejich výrobě. Policisté teď zjišťují, jak se falzifikátorům podařilo obejít bezpečnostní protokol, který mají v sobě operační systémy zabudován a které padělání sami zamezují. Jeden z padělatelů své zadržení neunesl a oběsil se v celé předběžného zadržení přímo tady na krajském policejním ředitelství. Policisté ho patrně špatně hlídali, i proto je čekají problémy s inspekcí. Která se stala samozřejmě pracovníci generálního inspekce bezpečnostní sboru ví. Více podrobností v tuto chvíli pro vás nemám. Policie nevylučuje, že bankovek mohlo být vyrobeno mnohem více a neuzavírá ani počet obviněných osob.